Já už jsem zmiňoval před tou písničkou, že když máme toho svatého Valentína, tak láska může mít mnoho podob. Může to být například i ta kamarádská, ale i ta partnerská. Myslím si, že o těchto dvou bude rozhodně něco vidět náš dnešní první host, kterým je Albert Klačka, zakladatel zbližovací aplikace Takimi. Dobrý večer. Krásný valentínský večer všem divákům i vám tady ve studiu. Děkujeme. A děkuji moc za pozvání, za to, že jsem mohl přijít a opět tady na televizi A11 mluvit o Takimi. My jsme rádi, že jste přišel seznamovací aplikace. Jak ten nápad v hlavě člověka vznikne, že vymyslí něco takového? Ono to je víceméně poměrně jednoduchý, protože první ten záměr byl, jdete po ulici, vidíte pěknou ženu, chcete ji oslovit, a teď se stydíte, nebo jste třeba na montérkách, nebo nejste úplně naladěn, a teď ani nevíte, jestli někoho hledá, že? Protože když někoho má, zeptáte se, tak je to nepříjemné. Tak jsme říkali, že by byla aplikace, která by vyhledávala podle vzdálenosti, podle GPSky, a já bych si ťuknul, jestli hledá, a tím pádem je kousek ode mě, tak by se mi objevila na prvních místech. No já bych jí mohl napsat, buď hned, anebo si ji uložit do oblíbených, napsat jí třeba až později, až budu mít dost času. Takže to bylo tím, že se vám na ulici někdo líbil a vy jste si řekl, to bych chtěl oslovit, tak si založím aplikaci a já ji díky té aplikaci třeba můžu oslovit. Jo. Takže vás inspiroval vlastně osobní příběh. Jo, my jsme víceméně celou tu aplikaci postavili tak nějak ze života, jo, aby byla funkční, aby byla jednoduchá, aby jsme dali lidem něco, aby to mohli využít a aby to bylo pro každýho, nejenom prostě pro někoho, kdo některé ty aplikace jsou tak zaměřený, tak aby se mohli těm lidem dát, bude chtít někdo třeba na výlet, tak aby si mohl někoho najít nebo večer na drink, to všechno umožňujeme. A co jste dělal předtím, než jste začal zbližovat lidi? Já jsem dělal spoustu věcí, každopádně jsem dělal i disjokeje leta, dokonce tady v Praze, a hodně dlouho se živím reklamou, jako tiskneme časopisy, ale děláme věci kolem toho. Když tady mluvíme o tom zbližování, já jsem zmiňoval, že ty možnosti, co hledáme, vlastně jich může být víc, takže koho já můžu prostřednictvím té vaší aplikace hledat? Můžete hledat vlastně kohokoliv, protože my jsme tam nedávno přidali možnost kolonku hledání cestování, hobby, sport. Můžu si samozřejmě tam najít kamarády, přátelé, lásku, někoho, třeba bych chtěl o víkendu na kolo, nemám s kým, tak si zadám sport, dám si vyhledat, podle vzdálenosti mi to najde nejblíž v okolí a řekne, ten chce taky na kolo, tak si napíšou, můžou se potkat a jedou na kolo. A můžete mi říct od nápadu po realizaci, jak dlouho to všechno trvalo, protože předpokládám tím, že jste říkal, že jste měli jiný zaměření, že asi jste si sám nevytvářel. Je to šílený. Od prvního nápadu bylo 8 let, jo, kdy vlastně jsme říkali dobrý, pak se polemizovalo, jestli ani ty technologie nebyly takový, jako jsou dneska. A pak jsme říkali, jdeme do toho, budeme to mít do roka hotový, jo, jenom 2 roky jsme to kreslili, jo, takže. Jste kreslili, že jste si přímo najeli jako nějakou? Ne, my jsme si to dělali sami. Sami jsme si to nakreslili, celý udělali a pak jsme si tam najmuli velkou firmu. Takže ten původní nápad vlastně vznikl přímo od vás a inspirovali jste se nějakou třeba už existující aplikací? Ne, my jsme možná něco máme malinko někde podobně, ale celý jsme to vymýšleli jako ze sebe, vůbec jsme nikde nezjišťovali, jak co kdo má, jo, jako udělali jsme to tak, aby to bylo od nás a bylo to pro ty lidi a hlavně, aby to bylo dostupné všem, no, to je to podstatné. Čím se Takimi odlišuje od jiných zbližovacích aplikací? Když to řeknu úplně jednoduše, tak spousta těch aplikací se tváří, že jsou zadarmo, ale ve chvíli, kdy ve svým podstatě potvrdíte nějaký ty paušály, který oni chtějí po vás měsíčně, tak už to tak jako jednoduchý není. A my jsme to postavili tak, že jsme chtěli, aby jsme to udělali pro lidi, kteří to opravdu myslí vážně, že si chtějí najít ty kamarády, tu lásku, ty přátele. Tak jsme udělali to, že u nás je prohlížení komplet celého profilu zdarma, nemusíte nic, můžete se dívat, jak dlouho chcete, neomezujeme to nějak a ve finále, když ten člověk chce někoho osvojit, tak máme placenou první zprávu, jo? Což je
u nás jednorázově 29 korun, ale v nějakém balíčku to může být 9 korun a ještě dáváme odměny, že když si 2 koupí a využije, to ještě pak povíme, tak dostane za to odměnu, takže se to ještě snižuje. A my jsme tím docílili dvě důležité věci. Jedna věc je ta, že jsme eliminovali takový ty, co na těch apkách průdějí, protože to za to platit nikde nebudou. A za druhý, když vám napíšu a vy víte, že jsem zaplatil, tak vás to potěší, protože víte, že jsem do toho něco investoval. Jo? A v tu chvíli ta rovina je úplně někde jinde. Jo? Dneska jsou to samý srdíčka, lajky a vlastně v podstatě nevím, co dělám. Jo? A vy jste tedy ryze česká aplikace, to znamená, můžu si tam hledat přátelé, partnery po celé republice. Po celé republice. A setkal jste se třeba s nějakým nebo váš tým problémy, když jste tu aplikaci uváděli na trh? Byly tam nějaké překážky? Jakéhokoliv ústav? Jaké třeba? Tak jenom to dotáhlo do finále, aby všechno fungovalo, jak má. Jo? V podstatě tím, že přibývají furt nový typy telefonů, hlavně na Androidu, a různý nástavby těch firm, co to vyrábí, tak vlastně díky najednou něco pak nefunguje a musíte to vlastně dodělávat a furt vylepšovat a hlídat a hledat. Naštěstí je dobrý to, že je zpětná vazba, že lidé, když něco, tak rádi napíšou nebo dají vědět, nebo i třeba někdy špatnou referenci, že něco nefunguje, ale nám tím dává ten podnět, že máme to se na to podívat a řešit. No. Možnost toho zlepšení, že víte kde a jak dlouho fungujete vlastně? Fungujeme už přes 2 roky. S tím, že zvolení. 2 roky, no. Tak to už mám smůlu, to jsem už nemohla zažít. Já tady jsem dávala prostě pánovi, aby se naptal. Já jsem přemýšlel nad těma 2 rokama, co mi vlastně říkáš, takže to trvalo. O to, že my jsme to vlastně spustili. Za prvního půl roku záchodu jsme zjistili prostě zase, protože něco jiného je v testovacím režimu, a když to pak pustíte do ostrého režimu, tak najednou zjistíte nějaké chyby. A teď musíte prostě to řešit, upravovat to, on to fakt není jednoduché, je to složitá procedura. Takže jsme 1,5 roku to ještě opravovali a my celou aplikaci od začátku děláme tím, že nějaký nápad, jak to udělat, teď to tvoříme a teď najednou zjistíme, aha, ale tohle by bylo lepší takhle, jo? Protože v testovací verzi to vychází, že takhle by to bylo špatně. Takže jsme za chodu měnili, přidávali věci a v podstatě za toho provozu jsme 1,5 roku zase dodělávali nějaké věci, kde jsme přidali, jak jsem říkal, to cestování hobby sport, tu jsme tam přidali různé odměny a další věci. No. A kolik máte už, dá se říct, klientů nebo uživatelů spíš? Máme, když to vezmu, tak máme přes 100 000 stažení, ale registrovaných lidí se blížíme ke 40 000. No. Což je jakoby pořád na celou republiku málo, jo? Protože aby to jako začalo opravdu dobře fungovat, tak potřebujeme, aby tam bylo, já nevím, ještě těch lidí víc, ale už teď funguje, už se nám to jako daří, že jsme loni začali jako propagovat spoustu věcí, díky A11 jsme jeli festivaly, kde jsme vlastně propagovali jak vás z televize, tak vlastně i nás. A hodně nám to pomohlo jakoby dostat do povědomí a samozřejmě děláme sítě a všechno, snažíme se jakoby to dostat mezi lidi. Já bych řekl, že to je i takový fenomén dnešní doby, vlastně to online seznamování, že je to poměrně zajímavé téma, takže se k němu vrátíme, ale předtím si dáme ještě krátkou pauzu. Takimy, česká sbližovací aplikace, kde můžeš najít nové přátele, kamarády nebo lásku. Takimy aplikace ke stažení na Google Play i App Store. Ty jsi netrpělivý během té reklamy, já vím, že tě to zajímá, že se tam chci seznamovat, tak počkej, teď si o tom povíme s Albertem Klačkou, který vlastně založil sbližovací aplikaci Takimy. Dobrý večer ještě jednou. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak vnímáte současný trend online seznamování? Mně to přijde úplně obrovská šílenost. Už jenom z toho důvodu, že když jako my sledujeme a různě jsme byli jako zjišťovat, jak celkovo kdo zajímá a když vidím ty mladí lidi, kteří jsou schopní sedět vedle sebe a nepovídat si, ale psat si zprávy, tak mi to přijde úplně hrozný a my jsme i tou aplikací chtěli docílit toho, aby se lidi naučili zase jako oslovovat toho, kdo mě zaujme a ne prostě dávat spoustu různých jakýchkoliv věcí, který vlastně nikam nevedou, protože když udělám 50 nějakých lajků, tak nevím, kdo byl první, že jo, a tím, že u nás si to může fakt krásně v klidu prohlížet, tak si vybere, kdo ho zaujal,
podmínka je u nás samozřejmě fotka, protože bez toho, to je taky to první, kde vidím, jestli jo, ne, pak je důležitý text, kde se z toho dá trochu poznat, jestli vůbec to má smysl, no pak už je to o tom, co si napíšete. Že? Když se podíváme na ty způsoby seznamování, my jsme to vlastně říkali, že ta pohnutka k tomu založení bylo to, že člověk chce někoho oslovit, neví jak, tak založí aplikaci. Myslíte si, že dneska se jde ještě s někým seznámit, takže opravdu půjdete na ulici za tím dotyčným člověkem a oslovíte ho prostě naživo, nebo už to dnes nefunguje? Jako určitě to jde, ale prostě jako to bylo a je i teď, tak jsme rozdílní, každý jsme jiný, každý jsme jedinečný. A teďka vy chcete někoho oslovit, tak jste třeba průbojnej, nemáte s tím problém, tak oslovíte kohokoliv, jo. Ale já vím, že prostě z 20 lidí to dokáže jeden. A 19 ne, možná je to číslo i horší, nevím, jo. A v tu chvíli se stane to, že prostě nejste schopen oslovit, jo. My chceme těm lidem pomoct, aby mohli jako oslovit, jo, protože u nás opravdu to první oslovení má úplně jinou váhu. Jak bys na to, že se teda ptám tebe jako svého tady moderátorského kolegy, jak byste reagovali, kdyby v dnešní době někdo takhle naživo oslovil? Tak mě někdo, to já vám řeknu, mě právě jednou za mnou běžel dokonce jako kluk a oslovil mě, ale nebyl to kluk, který by byl úplně na první pohled pro mě takový ten typ, který já bych třeba hledala, protože si bude povídat, ten první dojem bohužel jako rozhoduje a už během pár vteřin víte, jestli tam něco je nebo není. Ale bylo to tak strašně hezký, že on přiběhnul, že já jsem mu to číslo i přesto jako dala, aby příště se nebál oslovit třeba opravdu tu svoji jako pravou ženu. Takže i mi se to strašně líbí, ale bohužel vím, že spousta lidských řekne, ježišmarja, nechci, tak ne. Tak to musím na tobě jako ocenit, že jsi vlastně mu nezamkla ty dveře, vlastně to zkoušet třeba příště. To je jako hrozná škoda a apeluji na všechny dámy, když už za váma pán přijde, tak ho neodmítejte, dejte mu tu šanci, nebo řekněte, jsem třeba zadaná, on stejně ví ale dejte mu tu šanci, ať to přesně jak říkáte, prostě nevzdá. To je od vás moc hezký, no. A máte třeba vy nějaké zkušenosti, jak to vlastně probíhá na té vaší zbližovací aplikaci? Píšou vám třeba lidi, jak ten jejich příběh dopadl, nebo máte nějakou i zpětnou vazbu v tomto směru? Máme pár příběhů, kde ty lidi se opravdu seznámili, dokonce spolu začali žít, pak třeba i přestali, ale prostě díky aplikaci se k sobě dostali a dostali jsme se i, že byla svatba, vzali se, samozřejmě, abyste mohli z toho něco natočit nebo ve svým podstatě něco pro to udělat, tak to oni musí schválit, což oni schválili, takže jsem se to natočil, máme to jakoby na stránkách a vlastně jsme tu svatbu sponzorovali darem 10 000 korun, kde jsme jim přispěli na tu svatbu, my jsme na té svatbě byli, bylo to moc hezký. No. To je krásný propagační materiál, ale jednak i vlastně hezký příběh, to má smysl. Tím, že můžu i vyzvat diváky, když by někdo takový příběh měl, ať nám napíše, a můžeme si o tom popovídat rádi v rámci možností přispět. Takže a kam vám třeba konkrétně můžou napsat, jestli máte nějakou e-mailovou adresu? Můžou přímo napsat na takimy@takimy.cz, všechno měkký i. Jo, to ještě, když teda, jestli můžu, určitě se budou diváci ptát, proč Takimy z měkký, já jsem vás viděl, vás možná trošku předběh. A jde o to, že my jsme upřímně na začátku měli mobilní seznamka, ale tím, že to bylo před 8 lety, tak to mělo nějaký smysl, že těch mobilních věcí moc nebylo. Dneska máte mobilní všechno, jo, a tak to ztrácelo potom smysl, takže jsme v průběhu, když už jsme to vlastně programovali, měnili název, což taky nebylo jednoduché. A teďka nějaký vymyslete, že jo? No právě. No my jsme teda furt hledali, za pomocí teda x lidí, kterým i dnes touto cestou děkuji, tak jsme hledali, jak to najít a vlastně přišli jsme s tím, že taky my jsme aplikace nebo seznamovací, zbližovací aplikace, ale aby jsme trošku tomu dali takový to, aby lidi nad tím přemýšleli, tak jsme místo tvrdých i dali měkký. Takže pro češtináře na jedničku dá název. Jo. Kdo má rád češtinu a takový ty rejpalové tak pro ně je to. Tak pro ně to ale ono to fakt funguje, jo, protože všichni, proč taky ne, proč to měkký i a jako najednou odliší lidi si jako, to pamatují. Je pravda, že ženy jsou v tomhle směru fakt chytřejší, kdy spousta těch žen na to přišlo, že taky my a
kluci jenom jako občas, se nechci jako chlapi ale prostě tak to je. No. Ale je to zapamatovatelný. A tak pojďme, ještě řekněme, je to česká firma. Ano. Je to tak. Pojďme to tady, co máme na tom stole, co? Tak mohli bychom nějakou soutěž. Vy jste nám totiž přinesl poukázky na vaší aplikaci. Já se tady dívám, jestli, jo, vlastně nebudu to úplně ukazovat, protože tady je ten kód, takže to spíš tak nějak jako jenom takhle. Já jsem donesl pro 3 diváky 3 poukazy pro každýho jeden, kde od nás dostane 200 kreditů zdarma a ve své podstatě je to v hodnotě 5800 korun a může využít v případě, že to vyhraje divák a nechce to pro sebe, může to někomu darovat, je to jedno, je to na něm. Časově je to neomezený, takže... Ale já si přesně teď, jak jste řekl, že když to sám jako nevyhraje, nebo když to sám nevyužije, takže to může někomu darovat, že by to mohl být i jako hezký dárek pro single, třeba kamaráda. Takže už na e-mail, ale aby to nebylo úplně právě, aby to nebylo úplně zadarmo, tak bychom mohli divákům dát nějakou otázku. Já bych to nechala na našeho hosta, jestli by nám tu otázečku nevymyslel. Máte v hlavě něco? Nevím, aby to nebylo nějak složitý a bylo jednodušší, tak já bych se zeptal diváků, jestli by nám napsali, vy řeknete asi potom kam, jestli by nám napsali, jestli je taky mi česká aplikace, anebo slovenská. No a kam to tady mají diváci napsat, ať vědí? diváci@a11.cz a tečku tam dejte. Připojte tam určitě i svou adresu, ať pak víme, kam to máme poslat. Přesně tak, takže se zapojte, jestli jste zadaní, tak to můžete někomu darovat, takže si myslím, že je to moc hezký dárek. A my si teďka dáme krátkou pauzičku. Taky my, česká zbližovací aplikace, kde můžeš najít nové přátele, kamarády nebo lásku. Taky my aplikace ke stažení na Google Play i App Store. Taky my dva jsme z půlky nezadaní. Proč to říkám takhle? Přesně tak. Já bych se k tomu dostala, kdybychom pořád neskákali do řeči. Máme tady zakladatele zbližovací aplikace Taky my. Ale je to česká firma, viď? Ano, Klečka, přesně tak. Klačka, pardon, já se omlouvám. Já se něco zeptám. Chtěl, úplně mě teďka vyvedla z míry, ale pojďme si možná představit, jak ta aplikace funguje. To znamená, uživatel tam přijde, registruje se a co ho čeká vlastně dál. Takže ještě jednou krásný večer. Aplikace je to udělané tak, aby to fakt bylo jednoduchý, takže když to tak si stáhnu Apple Store nebo Google Play si stáhnu aplikaci, ve své podstatě se proklikám v prvním kroku, kde zadám nějaký telefonní číslo, e-mail a zadám si svůj vlastní PIN a prokliknu, pak přijde ověřovací kód, který se spáruje s tím telefonním číslem a s telefonem, to znamená, že u nás nejdou dělat jako takový klasicky fejkový profily a pak si vyplníte základní údaje, jako jestli jsem muž, žena, věk, nějaký malý popisky, podstatné fotografie, chceme fotografie své osoby, takže to kontrolujeme, po případě, že tam dá někdo něco jiného, tak se ho snažíme upozornit a pokud ne, tak toho člověka pak vypínáme. Jo, pak vlastně se prokliká k tomu a je v aplikaci. Co je teda důležitý, musí potvrdit aspoň při používání aplikace z polohové služby, protože pokud to neudělá, tak se v prvním kroku vlastně vůbec do toho lidé v okolí nedostane a když to povolí, tak vlastně by se mu pak neřadili ty lidi podle té vzdálenosti. Podle hlavní té myšlenky, co vlastně jste chtěli dosáhnout. Nemusí se nikdo bát, že by ho někdo mohl sledovat, protože je to tam ukazovaný vlastně jako v kilometrech a v desetinách, takže ve 100 metrech, ale když já jsem tady a někdo bude ode mě 100 metrů, tak on může být tam a různě a vlastně já... Je to aktuální poloha. Je to aktuální poloha, ale nikdo mi nemůže sám, že nikdo neví, takže to se lidi bát nemusí. A já teda přijdu, zaregistruji se tak, jak jste řekl, a teď si tam zrovna najdu někoho, kdo se mi líbí. Chci mu napsat, co se děje dál. Ve chvíli, kdy se mi teda někdo líbí a chci mu napsat, tak to první oslovení musí mít 1 kredit. Jo?
případě, že ho nemám, tak si ho koupím, v případě, že rovnou jdu psát, tak mi to nabídne, že si ho musím koupit. Jednorázově stojí 29 korun, u nás jsou veškerý platby jednorázově, anebo si můžu koupit balíček, kde máme třeba teďka akci, že když si koupí balíček 9, tak za 99 korun si koupí těch balíček 9 a tím, že je ten Valentín, tak jsme udělali akci, kde když si koupíte ten balíček, za každý 2 využití, to znamená, že někomu napíše, 2 lidem třeba, tak dostane dohromady, když využije těch všech 9, tak dostane dohromady 20 kreditů. Chápu to tady správně, že vždycky to prvotní oslovení nějakého člověka stojí jednorázově tedy 29 korun, pokud nemá nějaký balíček a ta ostatní komunikace je už zdarma. Jenom to první oslovení, což se stává, že někdo tam opravdu do té aplikace jde a teď vidí, že se platí první zpráva a hned si to dá do globálu, že se platí i zpětná, ale ne, jenom to první oslovení, takže až vám napíšu, vy řeknete jo, to se mi líbí, tak vy už mi píšete zdarma a já už vám taky. Fajn. A je potřeba ještě něco k té aplikaci zmínit, co byste rád, aby lidé věděli, třeba tolik neznají vys tady to první placení? Že u nás nejsou žádný ty měsíční paušály, že veškerý platby si každý potvrzuje sám a bez jejich vědomí to prostě nejde a u nás to tak není. A pak je podstatný to, že vlastně může člověk oslovovat kohokoliv, kdo v té aplikaci je to už jenom na něm a takový ty podstatné věci, že jsme opravdu ryze česká aplikace, nejsou tam ty fakeové profily, ověřuje se to. Další věc je u nás obrovská anonymita. My nejsme propojeni s žádnou sociální sítí. To znamená, že kdo je u nás, nemusí myslet, že se objeví někde jinde, což se dost často děje a lidi se bojí pak jako někam jít, takže to u nás není. Může prohlížet všechny ty profily, to je na něm, bez časového omezení a pak jsou tam ty odměny, kde máme, jak jsem říkal teďka, že za 2 koupený a využití je vždycky nějaká odměna. Je to vždycky v té aplikaci, tam je napsaný, jaká ta odměna zrovna z té doby je. Takže se v tom orientujou. A pak je tam, co se týká těch odměn, tak máme ještě to, že když někdo má tu aplikaci, máte kamaráda, řekl byste, pojď Petře, tohle je dobrá apka, pojď to zkusit, tak vy mu o to můžete doporučit, on se bude registrovat a při prvním kroku vy si předtím vygenerujete v profilu svůj kód a vy mu ho dáte, on to tam zadá, jak se zaregistruje, tak vy za to dostanete 3 kredity zdarma. Takže máme takový to, že komu se to líbí a chce to doporučovat dál, tak mu za to něco dáme. Řekněte mi, jakou největší chybu dělají lidé při online seznamování? Dávají tam špatné fotky. Špatná fotka je i to, že jsou takové 2 roviny, abych to řekl přesně. Jedna rovina je ta, že je nás spousta, kteří chtějí vypadat úžasně a prostě nedovolí dát fotku nějakou prostě malinkou horší, tak si tam dají opravdu takový umělecký fotky. Jo? Opravdu to pak funguje na 10-15%, protože když to budu brát jako kluk vůči ženě, tak ty chlapi se potom bojí oslovit, protože mají pocit, že to už je jako moc, jo. Takže je dobrý, jako chci mít tam tu hezkou fotku, tak se tam třeba i ty další dát nějaký opravdu z toho normální, přirozenější z toho prostředí. A ty fungují nejvíc, protože když se někdo vyfotí, některý dokonce jim nevadí, že mají za sebou třeba nepořádek, tak máte 99% jistotu, že to je opravdu také. A tak ono taky něco vypovídá o člověku, nicméně jestli jsou další nějaké chyby v online seznamování, si povíme za chviličku. Taky my, česká zbližovací aplikace, kde můžeš najít nové přátele, kamarády nebo lásku. Taky my aplikace ke stažení na Google Play i App Store. Když je ten Valentín, tak budeme pokračovat v tom, co jsme načali, to znamená zbližovací aplikace Taky my a její zakladatel Albert Klačka. My jsme se před tou reklamou bavili, jaké jsou nejčastější chyby při online seznamování. Vy jste zmiňoval ty fotografie, je ještě něco, v čem lidé hodně chybují? Je tam i to, že je potřeba, aby se nebáli o sobě něco trochu víc napsat, jo? Jako
ne jako psat, že takový ty super věci, aby byl dobrý, ale jaký jsem, protože jenom to se dá heslovitě nebo stručně popsat a tím pádem já když si to přečtu, tak vidím, aha, to je zajímavý, to by mě bavilo. Že? Čím víc opravdový ten člověk je, tím má větší šanci, aby to fungovalo. A vy jste nám tady mluvil o nějakém vašem motu, co máte. Povězte nám. My máme takové moto, všechny velké lásky vznikají prvním oslovením. A je to vlastně navázané na to, že u nás to první oslovení je placení a má úplně jinou váhu, než všechny ty ostatní a zpětná a vzájemná komunikace zdarma. Kde vidíte vaši aplikaci za dalších 5 let? Plánujete nějaké jako změny, ještě to nějak jako zvětšit? Plánujeme jít do zahraničí a věřím tomu, že se nám povede být na mnoha místech, nejenom v Evropě. No a jaké je to první místo, kam byste rádi prorazili? Asi možná to Slovensko, že když je ráno. Přiznám se, že pracujeme na tom, aby jsme se teď dostali Slovensko-Polsko. Slovensko-Polsko. Jo, že prostě uvidíme, jak to technicky všechno, ale už se na tom pracuje. On to zase bude nějakou dobu trvat, není to úplně jednoduchý. Ale jsem vděčný za to, že to lidi zkoušejí, že se registrují, někdo je spokojený, někdo ne, bohužel to tak je. Ale bohu dík za ty, kteří zůstávají a kteří tam jsou. A naše přání je takové, aby to opravdu lidi vyzkoušeli co nejvíc, jakoby můžou a už sami ohodnotí, jestli to je nebo není dobrý, ale máme opravdu kladný ohlasy. Pojďme možná ještě jednou tedy zopakovat, koho všechno tam mohou lidi najít. To znamená, mohou si tam najít partnera, kamarády a vy jste zmiňoval, že tam... Přátelé, lásku, vstřízněnou duši, to záleží na tom, co vlastně hledáme. Jo? Tím pádem, takže když vezmu jakoby takový ty základní filtry, tak tam můžu najít prostě vztah, pokec, máme tam jídlo, drink, že bych chtěl s někým večer třeba na drink. To mě právě zajímalo, jaké tam máte ty filtry. To dám, ale tam máme na to zase takovou službu, tomu se říká tlačítko teď, kde vlastně teď je teď, jo? To znamená, že když řeknu, já bych chtěl teď na drink, tak si ho ťuknu, to je teda spoplatněný tím jedním kreditem a vyskočím v celé aplikaci na první místo, kde se u mě rozsvítí teď a to, co jsem zadal, že chci třeba ten drink. Takže já když tam teď vezu, uvidím, že tam nějaká slečna má teď na drink, tak vím, že je to teď, ale že to není včera, předevčírem, před rokem. Jo. Takže já ji napíšu a mám vysokou šanci, že s ní na ten drinku. Ty bys tam svítila pořád, protože ty bys tam měla jídlo teď, ale u tebe by to platilo non-stop od minulosti až do budoucnosti. Já jsem vlastně zachránila tu aplikaci. Teď, když dáte, tak běží na určitý čas, teď to máme nastavený na nějakýho půl dne a ve chvíli, vy ten čas tam vidíte, jak dlouho ještě budete teď a ve chvíli, kdy ten čas doběhne, tak se zase vrátíte do té své polohy, kde jste. A víte, co mě zajímá? Když tady o té aplikaci takhle pěkně mluvíte, já se zeptám. Používáte ji i vy? Já ji používám. Jak jste s ní spokojení? Z dvou důvodů už i kvůli testování a přiznám se, že jak už jsem v tom dlouho, tak už mi to přijde prostě jako normální, ale co mi dělá obrovskou radost, když to třeba někomu doporučím a ten člověk se bude registrovat, když mu vysvětlím, že to není složitý, a ten člověk si to tam řekne, to je fakt super, je to jednoduchý, dá se to rychle pochopit, tak to se mi líbí, protože tím pádem může kdokoliv to vyzkoušet. A máte nějaký hezký váš příběh, že jste se tam seznámil? Já teda budu upřímnej, ne, protože to víceméně testuju k tomu, že i když by mělo k té zkusce dojít, tak to neudělám, i když se přiznám, že teď vztah nemám, ale vzhledem k tomu, že jsem fakt časově vytížený, tak nevím, která žena by se mnou vydržela, když nemám fakt čas. Dejte tomu šanci. Já jsem vždycky jako dost. Takže páně v aplikaci jsem, takže si mě může najít. Takže, no jo, teď jste jim řekl, že jim nedáte šanci. Tak já to teď změním. To vy jste mohl tak, pojďme si říct. Vám, když jste udělala to, jste tomu člověku neodmítla a dala se to telefonní číslo, tak já zase udělám tohle, protože pak ta žena taky třeba pak nebude věřit. Dejte aspoň šanci na drink, protože na práci je jako jedna věc, tak moc zjistí, ale člověk nechce podle mě žít sám, to je taková Ne, to s tím souhlasím, jako nechce. Takže zase, abyste si pak neříkal, obětoval jsem spoustu práci, ale ta láska mi utekla, tak dejte aspoň dejte tam ten drink, tlačítko teď, zaplaťte si tak já budu teďka dávat drink a uvidíme, tak, aspoň na drink, přesně tak. To bylo
vážení diváci, naše terapeutické okénko by Gabča a mě by zajímalo, co si myslíte o budoucnosti toho online seznamování. Má to budoucnost? Stane se třeba, že v budoucnu se budeme seznamovat jenom přes takové aplikace, co si myslíte? Má to obrovskou budoucnost, protože když si vezmete, co všechno se děje, že fakt dneska si pustíte v telefonu televizi, co dřív neexistovalo, a ještě navíc zpětně a cokoliv, tak to má podle mě obrovskou budoucnost, jenom potřeba je podle mě vyselektovat to, aby to bylo prostě takový víc realistický a nevíc to umělý, jo? Samozřejmě teď přichází ta umělá inteligence a tady ty všechny věci, což nám asi zamotá všem pořádně hlavu, na některé věci to bude super a na některé podle mě to bude špatně. Jako vše. Pojďme ještě rychle zopakovat ke konci. Říkal jste, že tady máme 3 poukázky v hodnotě 5800 korun na 200 kreditů do aplikace Takimy. Pojďte zopakovat soutěžní otázku. Soutěžní otázka zní, je Takimy česká aplikace nebo slovenská? A jak to je, nám pište na diváci@a11.cz a nezapomeňte připojit svou adresu, ať víme, kam vám ty poukazy pro první 3 nejrychlejší máme zaslat. A nezapomeňte na to, že jsme teďka tady zakladatele zbližovací aplikace donutili k tomu, že už nebude jenom na zbližovací aplikace a když se vám bude líbit, tak už vám půjde na drink, takže když se tam pána dohledáte, můžete si dát něco dobrý. Řekla jsem to správně. Jo, řekla jsem to správně. Já bych chtěl ještě jenom tak jako na závěr říct, že Takimy je pro všechny ty, kteří to myslí vážně a chtějí opravdu hledat ty kamarády, přátelé, lásku a kohokoliv na to, aby nebyli sami. My vám strašně moc děkujeme, ať se vám daří a i vám opravdu přeju, tam i tu lásku najdete. Děkuji moc. Mějte se. Děkujeme, že jste přišel, držíme palce zároveň i vám, těm, kteří třeba vyhrají ty 3 naše poukazy. No a... Kubo, já jsem pro tebe ta... Pravá. Yes. Tak si ji dáme. Taky už se ti stalo, že jsi někoho potkal na ulici, ale bál ses ho oslovit? Nevadí. Přesně proto je to aplikace Takimy, kde můžeš najít nové přátele, kamarády nebo lásku. Zkus to taky a přidej se k nám. Takimy stáhneš na Google Play i na App Store. Více informací najdeš na www.takimy.cz.